Ahoj, ahoj, já jsem Nomos a jsem zpátky takže z Mafii. Takže to vy jste zabil Morella. To musel jo, jo. být pocit, co? To slavili určitě. Jsme. Salieri byl samozřejmě nadšený. Ovládli jsme skoro celý město. Zdálo se dokonce, město. Že je konec krve prolití. Vážně jsem si připral jako král. Jenže to trvalo jenom chvíli a pak mi došla strašně trapná věc. Když se mohl já, taková nula, zabít nejmocnějšího chlápka ve městě, k čemu mu pak byla ta jeho moc? Kdyby mocnej nebyl, asi by žil ještě teď. Došlo mi, že člověk může být mocný a silný, jak chce, ale vždycky se najde někdo mocnější a silnější, kdo mu dřív nebo později zatne tipec. Přesně a k čemu tak. vás tahle úžasná myšlenka teda dovedla? K tomu, že tahle nenasytnost je na hovno. Když nemáte žádný prachy, říkáte si, že by vám bohatě stačilo mít pár doláčů měsíčně. Když je dostanete, řeknete si, že pořádný auto by taky nebyla špatná věc. Mm-hmm. A pak jste najednou starosta a přemýšlíte, jak se stát prezidentem a jako prezident se nejvíc zajímáte o to, jak porazit Německo ve zbrojení. Jenže člověk by se musel stát bohem, aby to zadosti učinění bylo kompletní a to bohu dík nejde. Celá tahle strategie šplhat ostatní po zádech nahoru má navíc jednu zásadní slabinu. Celou cestu si totiž musíte dávat bacha na to, aby náhodou někdo nevylez po těch vašich fejš než vy. No a tak mě napadlo, jestli by nestálo za to změnit malinko svoje životní priority. Možná, jo, chlape. To zní skoro jako příběh z Bible. Opravdu děsná sranda. Víte, co mě ale nakonec dostalo? Tohle. Kdo to je? To je z roku 1920. Ten starší pán, to je Don Pepone. Ty dva mladší, to jsou Salieri a Morello. Mm-hmm. Tahle fotka mě přesvědčila o tom, že takovýhle život je zhoubný. Morello byl Salieriho přítel a oba dělali velitele Peponeho regimentu. No. Ve 20. letech ale nechali Dona Pepone zavraždit kvůli nějakému kšeftu. Jinak si toho chlapíka Salieri dodnes váží a měl ho asi docela rád. Pak si rozdělili město a začali každý vládnout. A potom spolu začali soupeřit na život a na smrt. A já jsem byl Salieriho smrtící nástroj, jak zabít nejlepšího přítele a nedívat se mu přitom do očí. Došlo mi, že všechny ty lidi, se kterými jsem byl tak rád, všichni moji přátelé jsou taky takoví. Že se mi může stát přesně to samý, že se prostě jednou otočím na Paulího a uvidím ústí jeho pistole. Že si zkrátka nemůžu být ničím jistý. Jednou nahoře, jednou dole. Jak a když dole, tak úplně na dně. Smrtelný riziko jste ale přece podstupoval každý den. Bejt pistolníkem u mafie není procházka růžovým sadem. Jak vás tak poslouchám? Víte, je rozdíl, když jste v akci, když máte v krvi spoustu adrenalinu a bojujete o život s nepřítelem, který prožívá to samý. Jste dva vojáci, který předem věděli, do čeho jdou a záleží jenom na vašich schopnostech, kdo přežije. Je to stejný jak ve válce. Ale pocit, když nemůžete věřit ani svýmu nejlepšímu příteli, je strašný. Jste sám a smrt může přijít odkudkoliv. Když v noci nemůžete usnout a přemýšlíte, jestli ten vtípek, co vám řekl nejlepší kámoš, byl jenom vtípek, nebo jestli se máte připravit na popravu. Člověk prostě potřebuje někoho, komu může věřit. Volební kampaň, to je mise, kterou teď postupujeme. V roce 1938. Ten chlápek mě pije krev. Má podíl v polovině nevěstinců, který nám neplatí podíly ze zisku a dovolí si kecat o likvidaci zločinu ve městě. Kdyby jenom kecal, tak se na něj můžu vykašlat. On se ale snaží se svýma kurvičkama expandovat i do našeho rajónu. Mám takový pocit, že přišel čas ukončit jeho politickou kariéru. Bohužel, volby jsou daleko. Budeme ho tedy muset odstranit fyzicky. Pane, nebylo toho násilí už trochu moc. Já jenom, aby se to nakonec neobrátilo proti nám. Mám z toho opravdu divný pocit. Tome, jsme těsně před vrcholem a poslední, kdo nám brání, abychom ovládli tohle město, je jeden člověk. Odděláme ho na veřejnosti jako Morella? Na veřejnosti ano, ale ne jako Morella. Oddělat politika je přeci jen choulostivější, než oddělat gangstra. Uděláme to tak, aby nás nikdo nemohl obvinit. Stačí nám jenom spekulace a strach, který to vyvolá. Takže, jak to uděláme? Pan Seaver má dneska setkání s občany v parku na malém ostrůvku nedaleko Central Islandu. Normálně by to byl problém, protože z ostrova je pouze jedna úniková cesta po malém můstku. Ale Vincenzo vymyslel zlepšovák. Vzal běžnou armádní pušku a přidělal na ní teleskop. Máme snajperku. Takže budeš moci přesně mířit z mnohem větší dálky než obyčejně. A tím pádem nebudeš muset vůbec být na ostrově. A kde teda? Na Central Islandu je jedno místo, odkud je na ostrov překrásný výhled. Věž staré opuštěné věznice v severním cípu ostrova.
Jakmile se tam dostaneš, máš cíl. Opuštěná věznice, to zní jako místo, kde bychom tě mohli zavřít. A s tou puškou nebude těžké odstranit náš cíl, aniž by kdokoliv věděl, co se děje. To vypadá jako docela reálný plán. Přesně tak. Ale nejdřív si zajdi za Vincencem pro tu pušku. Dobře, okay, držte mi palce, pane. A doufám, že mi zase nedá lupáru. Musíš to udělat, protože by ho jinak přetrhl jak hada. Nikdo tě nesmí vidět. A buď opatrný. Když ho hned netrefíš, určitě ho skryjou a je po akci. Ano, pane. No. Luigi tady není? Nikdo tady není. Tohle zatím je zvládne. Ahoj, tu Tome, mám pro tebe tohle. Je to solidní, je to solidní a bytelný auto, slyším tě dobře. Slyším tě a poslouchám tě. Ahoj. Prej máš pro mě nějaký zázrak, Vincenzo. Budeš asi potřebovat zamířit na velkou dálku, tak jsem na to hledal nejlepší zbraň. Vojáci zkoušejí namontovat na klasické pušky optiku, podobně jako na lovecké. Sehnal jsem pušku Mosin Nagant. Vyráběla se u nás pro Rusy, který ji upravovali na odstřelovačku. Ještě to je dost dobrá a přesná zbraň. Vypadá to zajímavě. Doufám, že to bude i fungovat. Na tome, tady si ještě vem nějakou pořádnou pistoli. Člověk nikdy neví, koho potká. To je velká pravda. Díky. Jo, jak říkáš. Vezmu si Mosin. Mosin má 5 kulek. A do Coltu jsme dostali hodně kulek. Tohle bude mise asi, na které potkáme hodně. Pas nechtu. Myslím, že se ti bude... To se ještě nedostal. No a dostaneš se do něj úplně jednoduše. Jeden silver, druhý silver. Tohle zatím je zvládl. Jo, díky moc, Ralfi. Tak. A volební kampaň. Jej! Jdem si nechat zvolit prezidentem. Jara. Tady nám umřel policista. Oh jej. Chudák. Tak se snažil v rámci téhle hry být něčím užitečný. Popocházel, pokutoval. Ale bohužel. Městská policie v New Yorku to nemá jednoduchý. A abych si nedělal z toho jenom tady srandu, tak... Tak oni to vážně nemají jednoduchý. Vemte si, kdo je tam bezďáků a podobného. Podobných věcí, jako. To víte, velká aglomerace přitahuje hodně lidí. A hodně lidí znamená i to malinký procento lidí bezdomova, že tam prostě jsou na uštění. Panebože, pozor! Jedem s Mosin Nagantem. Moc nevypadá na standardní vstup. A ani neumíš chodit po žebříku. Vypadalo, že levitovalo z chvíli. Zkuste se ti někdo vrátit zpátky, jestli levitovalo. Hej, možná zavolá policajty, ale co já s ním, jako. Hej, prostě já nevím, jestli jsem ho měl, jako jsem ho měl oddělat, nebo co?
nevím, co jsem s ním měl dělat. How many possibilities? Kapi, máme tady návštěvu. Hej, co tady? Nemám střelivo. Hej, zdeje! Pojď sem! Kudy nahoru? Wow! Očividně jako náš největší problém nejsou policajti. Náš největší problém jsou tady místní vagabundi. Ty svině, rozsekám tě na kusy.
No, to jde ještě víš, nebo ne? Je tady! Trošku spadne. Wow! Ne. Play hra, čau, zdravím tě. No. No, tak to vypadá, že staré vězení je trošku plnější k rázlu, než jsem čekal, no. Je to trošku klišé, ale co už naděláme. Asi ten projev takovou nestihnem. Tak musíme jít s klidem a soustředěně a pěkně střílet hned z první. Čau vepříku, zdravím tě. Přebí. To půjde. Dívej se na to vepříku, teď to prostě. On mě bodl nožem. Jo, dá se to. Zabiju tě, parchante. Už to bylo i horší. Ty svině, rozsek. Wow. Ha. Ještě někdo živý Malfi, podívej se na můj kanál. Ne, díky. A to teď ty věci, jako buď rád, že nemáš ban. Ej, prostě můžeš taky napsat, jako podívej se na můj kanál normálně, ale... Ale když nebo natáčím Malfi, napsat, že se taky natáčíš Malfi, jako to mi smrdí docela reklamou. I když, jako jo, je to k věci.
Tady je pěkně lékárnička, vylečíme se na 74, pěkný výhled. Chtělo by to mezi safe tady. Je tady! Tak jo, už jsme tady. Pumpovačku.
A jde zpátky k Salierimu. Pa da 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 da. Proběhneme tady ten Cvokhaus. A uvidíme. Tak. A už koukám, že jste zase tři. Paráda. Se množíte jak po dešti. Kdybyste ještě to sdílnuli, tak se třeba namnožíte ještě víc. Záleží, jak moc máte kamarádů, co mají rádi mafii. Jak tudy mám? Jako tam a neodejdu? Kudy odejdu? Wow. Já tudy neodejdu, jo? Kana. Nej, já vám nevím, kudy, tudy. Zkusíme to se podívat, kudy to ještě jde. Dá se ještě někdy tudy třeba zadejít. Co jsem tu našel? Jediné, co jsem našel, ale nevím co. Kudy ven, tyjo? Co lidičky, kudy ven?
Já vám nevím vůbec. Kudy tudy? Já vážně nevím, kudy ven, tyjo. Asi jsem lempl. Něco jsem přehlídl vnitř. Pa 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 da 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 da. Po schodech, po schodech. Poznávám po schodech, poznám po schodu. Po zvuku. Co jste tu za ludě? S tím pětší poťátku. Kudy se dá slíst těm psům? Tam je jako jediná cesta, který vidím ven cesty. Bych tak tušil, kudy jí ven. Jenže já to vůbec nevím. Jo, tady můžu dolů. Tady můžu dolů a kde vylazu? Tak jo, na venku. To je on! To je ten, co vez do kanálu a pak bylo slyšet to střílení. Prosím, nezabíjej mě. Jako vážně? Typický policejní zbraň. Zastavte ho! Zastavte ho, říkal kdo? Nějací pobudové mě tady nebudou přepadávat. Jinak to by pro dnešní stream už asi bylo všechno. I když se podívám, tak... Kolik je hodin? Čau čau Klaudie, zdravím tě! Jsou tam dveře přes pás, go to over, go to ten down. Hej Mariano, zdravím tě.
A podívám se na tvůj kanál, když tak prosíš. Akorát prostě ho nebudu ukazovat na streamu, stačí? Vepříku, někdo musí zítra do práce, to není, že bych prostě nechtěl pokračovat, ale úplně nemůžu, protože to, co mě živí, je práce, nikoliv stream, zatím stále. Skvělá zkratka. Nezapomeňte tam dát odběr, subscribe, aby vám neutekl další stream, který pravděpodobně bude ve středu. Možná zítra, ale pravděpodobně až ve středu a bude to s Kingdom Come. Pokud bude zítra, tak bude buď z Darkest Dungeon, anebo dohrajem Mafii. Jo, akorát zítra bych s tím počítal nejdřív 6. A podobně. Jo, tohle auto nechci do sbírky, takže si na tady vystoupím. A to bylo pro dnešek všechno. Děkuju moc za sledování. Končíme.